Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Televize Nova. Dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Dobrý večer, začíná speciální vydání televizních novin. Dobrý večer. Ve věku 80 let zemřel zpěvák a zlatý slavík Karel Gott, legenda české i československé hudby. Vláda navrhuje státní pohřeb se všemi poctami. Proběhnout by měl v Praze v katedrále svatého Víta. Na legendárního zpěváka vzpomínají i v okolních zemích, zejména v Německu, kde byl Karel Gott nesmírně populární. Česko zasáhl smutek. Noci na dnešek zemřel muž, který bavil celé generace posluchačů a diváků. V 80 letech odešla hvězdná stálice pěveckého nebe, Karel Gott. Stokrát chválím čas, kdy vcházím do tvých řas. Karel Gott bojoval s těžkou nemocí, rakovinou mízních uzlin a v poslední době také leukémií. Zpěvák zemřel před půlnocí, doma, mezi svými nejbližšími. Po lávce tvého nártu přejdu nejsnál z pláče prout. Na stéble tvého zápěstí. Tě mám rád své publikum, oni mě, dávají mě to najevo, já jim. A když se vzpomenu na setkání s Karlem, nebo když si vůbec vybavím jeho obrázek, tak je mi dobře. Tak se tak jako usmívám. Úplně jsme byli dojatí opravdu. Až k slzám. Já jsem pořád doufala, že se z toho dostane. Nezlobte se. Ale může se stát, tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Zpívám se svojí Charlotkou, se svojí dcerou a dávám jí takové do života, i když otcova planeta už zanikne, aby to jeho světlo jí doprovázelo ještě hodně dlouho. Usnout na všechny z tvých cest, svítím ti dál. Někdy se ví, co Bůh chystá. Uvede Karla Gotta na Bertramce je kolega Petr Suchoň. Petře, ty jsi mluvil s fanoušky, kteří tam přišli položit květiny, zapálit svíčku, vzdát mistrovi hold. Kolik lidí tam dnes zatím přišlo? Dobrý večer, tak odhadem jsou to asi stovky lidí. Ona, slavná ulice nad Bertramkou, není úplně široká, takže teď aktuálně na začátku televizních novin je tady opravdu plno, odhadem nějakých 250, možná 300 lidí. Lidé po celý den zapalují svíčky, nosí květiny a přináší také vzkazy mistru Karlu Gottovi a namátkou vybírám jeden. Mistře, děkujeme vám za to, že jste byl a jaký jste byl, nikdy nezapomeneme. Těch podobných vzkazů je tady opravdu celá řada lidí se rozplakala, když viděla tohleto pietní místo. No a z pochopitelných důvodů manželka Ivana Gottova i s dvěma nezletilými dcerami Karla Gotta není v domě tady nad Bertramkou číslo 18. Hned ráno odcestovali do zahraničí. Jméno zpěváka Karla Gotta zná v Česku nebo na Slovensku snad každý, ale pojmem je i v Německu nebo Rusku. Za svůj život získal rodák z Plzně řadu ocenění, mimo jiné 42 zlatých slavíků. Karel Gott, rodák z Plzně, který ale už od dětství žil v Praze. Chtěl se stát malířem, neúspěch u zkoušek na umělecké škole mu však toto přání překazil. I když vlastně jenom na čas. Nakonec se rozhodl vyučit elektromontérem a začal pracovat v ČKD. Touha malovat mu vydržela až do konce života. A tahle si vychutnám nakonec, jak se v tom oku dělá to světýlko. Už v roce 1957 měl svou první nahrávku. Tu věnoval své nejdůležitější osobě, a to své mamince. O rok později získal první místo v soutěži amatérských zpěváků. V roce 1963 se rozhodl odejít na konzervatoř a tam studoval operní zpěv. Plná práce mu brzy přinesla ovoce. Působil v divadle Semafor, kde představil i svůj první velký hit Oči sněhem zaváté. Oči má, sněhem zaváté.
koncem 60. let v pop music vznikl nový směr zvaný střední proud. Karel Gott začal spolupracovat se skladatelskou legendou Karlem Svobodou. Společně dali vzniknout jedné z jeho nejznámějších písní, Lady Carnival. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já ti hnuduší, jak Lady Carnival. V roce 1967 odjel do Spojených států, přesněji do Las Vegas, kde získal 7měsíční angažmá. Poprvé jsem dostal šanci zpívat a byla mě dána taková nabídka zůstat, vůbec se nevracet k nám. Nakonec se ale rozhodl vrátit domů. Roku 1977 byl Karlu Gottovi propůjčen titul Zasloužilý umělec a o 8 let později pak titul Národní umělec, což v tu dobu bylo úplně to nejvyšší vyznamenání. V 80. letech jeho hvězda strmě mířila nahoru. Dostal se na pomyslný vrchol slávy. Pod jeho největšími hity byly podepsáni Karel Svoboda a Ladislav Štajdl. Já věřím na to, že lidi se přitahují, jo? Že lidi cítí, že jsou předurčeni s tím druhým spolupracovat. V 90. letech Karlovi začala růst konkurence v podobě zahraniční hudby. V té době dokonce mistr přemýšlel nad ukončením své kariéry. Toto rozhodnutí ale nakonec naštěstí přehodnotil. V průběhu své více než 60leté kariéry Karel Gott zvítězil 42krát v anketě Zlatý slavík. V roce 2009 obdržel od tehdejšího prezidenta České republiky Václava Klause medaili za zásluhy prvního stupně. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy Karlu Gottovi za zásluhy o stát v oblasti umění. Pane Karle Gotte, prosím, abyste z rukou prezidenta republiky převzal vyznamenání. Ten pocit je nádherný, je vítězný. Nemůže být větší štěstí, než si splnit své sny. A dneska už v tom svém věku můžu říct, ano, splnil se mě ten nejkrásnější sen, jaký jsem měl. Mezi jeden z jeho největších hitů patří samozřejmě i Včelka Mája. Písnička, kterou si dodnes děti zpívají hned v několika jazycích. Jako jeden z mála českých umělců se pravidelně objevoval i na titulních stránkách zahraničních médií. Karel Gott dokázal za celý svůj život to hlavní. Svou hudbou dokázal lidi spojovat. Chtěl jsem mít úspěch, chtěl jsem vidět ty výrazy v očích, jak jsou s tím koncertem spokojeni, jak je to povzneslo někam. No a to se splnilo. Zpráva o smrti Karla Gotta obletěla svět dnes krátce před 10:30 dopoledne. Jméno Karel Gott se stalo okamžitě nejvyhledávanějším na internetu a sociální sítě začala plnit slova smutku. Mistrovi přátelé a další umělci nezůstali stranou. Měl jsem pocit, že se zastavil svět, že jsem zastavil srdce, že mě někdo šáhnul na duši. No, byl jsem z toho úplně vyřízený a nešťastný a úplně nemocný. Nespočet herců, zpěváků, ale i ostatních umělců zasáhla smutná zpráva o skonu profesionála, který byl pro řadu z nich vzorem. Jen těžko se jim hledala slova. Dneska ráno jsem se probudil, ta zpráva samozřejmě byla šok. Jsem s Karlem vlastně před měsícem se ještě viděl, mi dal tady tu krásnou desku s podpisem, kde mi poděkoval vlastně za spolupráci. Dá se to přirovnat, když má vlastně umře někdo z rodiny, protože já jsem Karla Gotta vnímal od dětství. A vnímám ho pořád ho jako vnímat budu. Jako kdyby ubyl kus mě, my jsme byli velcí kamarádi spolu, opravdoví kamarádi. Jsem došel k takovému jako mi pevnému takovému závěru, že v novodobí historii máme dva fenomény. Václav Havel a Karel Gott. Hned jsem si vzpomněla na takové jako od Viktora teda Iga. Páseň Neplačte, že som odešiel, tu pamiatku mi prajte, len tichú spomienku na mňa si zachovajte. Těžko se o tom mluví, takhle jako chvíli potom, co se to stalo, moc to mě nenapadá, ale tu naší písničku jsem dneska slyšel asi 10krát. A já mám vlastně to dneský vzpomínky. Se slovy obdivu nešetří ani čeští sportovci. Byl po mně obrovským vzorem, protože on věděl,
je k tomu, aby byl dobrý, aby byl populární, tak potřebuje k tomu fanoušky. Pro mě to byl takový skutečný člověk s tím opravdu velkým Č, takže takový, řekl bych, takový rytíř. Tak Karel Gott byl pro mě asi ten náš největší zpěvák všech dob. Já jsem měl možnost se s ním kolikrát setkat a vždycky na to budu hodně vzpomínat. Budu rád vzpomínat všechny pěkné chvíle, které jsem měl šanci prožít po boku mistra. Všichni oslovení se shodují, že Karel Gott byl vždy pozitivním, srdečným a milujícím člověkem. Barbora Šimková, Televize Nova. Česká republika se s Karlem Gottem rozloučí zřejmě se státními poctami v katedrále svatého Víta v Praze. Tam je kolega František Bůžek. Františku, jak by měl státní pohřeb zpěváka, pokud s ním bude rodina souhlasit, vypadat a kdy se bude konat? Dobrý večer, kdy se tady to poslední rozloučení s Karlem Gottem bude konat, tak to by měla tedy rodina oznámit v následujících dnech, dost možná už zítra. Naposledy se veřejnost takto loučila v katedrále svatého Víta s prvním českým prezidentem Václavem Havlem před 8 lety a příprava státního pohřbu tehdy trvala 5 dní. Vláda dnes také odsouhlasila to, že v den státního pohřbu by byl den státního smutku a na všech veřejných budovách by v tom případě byly vlajky na půl žerdi. Dnes už takové vlajky vlály například na Pražském hradě nebo také v Lánech. Pokud se tedy rozhodne rodina, že bude ten pohřeb na, řekněme, organizován státem, tak by organizace měla mít na starosti právě úřad vlády. Státní pohřby jsou doposud privilegiem pouze českých prezidentů nebo českých panovníků. Karel Gott by byl vůbec první nepolitickou osobností, se kterou by se Česká republika takto rozloučila. Jak by takový pohřeb mohl vypadat, tak na to se podívejte v následující reportáži. Údery kostelních zvonů, sirény i salvy z děl. Tak bude zřejmě vypadat poslední rozloučení s Karlem Gottem. Státní pohřeb je nejvyšší protokolární a ceremoniální pocta, kterou může občan České republiky získat, může být prokázána. Tudíž by to mělo být těm nejvíce zasloužilým, kteří se o chod této země přičinili. Prezident Miloš Zeman nechal už dnes na Pražském hradě a na zámku v Lánech stáhnout vlajky na půl žerdi. Zůstat by tak měly až do státního pohřbu. Je to nesmírně zarmucující zpráva pro celou naši zemi. Karel Gott byl skutečný umělec, který se rozdával druhým. To je vyčerpávající, ale právě to činí umělce umělcem. Karel Gott daroval svůj život generacím, daroval se nám všem. Bývá zvykem, že na státní pohřeb dorazí i představitelé z různých zemí světa. Dá se předpokládat, že ani pohřeb Karla Gotta nebude výjimkou. Karel Gott byl známý vlastně na celém světě. Je vidět i ty reakce zahraničních médií v Evropě, ale i v zámoří. Takže musíme samozřejmě to dobře připravit a zorganizovat. Karel Gott nebyl státní činitel ve funkci, to znamená, že rodina je na prvním místě, která by měla vyjádřit přání, jak si představuje poslední rozloučení s Karlem Gottem. Myslím si, že musíme zásadně respektovat skutečně to, co chce rodina, ale mám informaci, že by rodina Karla Gotta stála o takovýto pohřeb s poctami. Dosavadní státní pohřby doprovázel smuteční průvod, který vycházel z kasáren Hradní stráže. Veřejnost se pak mohla rozloučit u vystavené rakve s čestnou stráží ve Vladislavském sále Pražského hradu. Logistická náročnost je tam mimořádná. To, co by se připravovalo jindy týdny, možná měsíce, se musí připravit během hodin nebo dnů. Záleží na tom, na kterých podstách se shodne stát a rodina. Může to být minuta ticha, může to být kondoleční knihy vystavené, projevy státních představitelů. Vláda dnes schválila, že v den státního pohřbu bude také státní smutek. Dřív bývala v takový den zrušena i divadelní představení, zábavy nebo sportovní utkání. Smutek a to třídenní byl v Česku vyhlášen po smrti Václava Havla v prosinci 2011. Zprávě o skonu Karla Gotta někteří lidé zpočátku ani nechtěli uvěřit. Mnozí neskrývali slzy a na mistra se zármutkem vzpomínali. Jejich reakce, tak jak je v ulicích po celé zemi, zachytili naši reportéři, shrnuje následující reportáž. Úplně jsme byli dojatí opravdu až k slzám, protože my jsme ho všichni tady moc milovali. On měl takové dobré srdce, že úplně to každý musel okřát, když ho slyšel. Samotnou mě to dost mrzí, protože jsem pana Gotta obdivovala a na jeho počest jsme si říkali, že si koupíme nějaké jeho album a
dneska se opustíme. No to mi moc líto. Měli jsme ho hodně rádi. Je to nenahraditelné, no. Snad se někdo objeví další. Děkuji za informaci. Horazně mě to zasáhlo, protože já ho miloval. To byl můj prostě, já mám plno kazet, vodních prostě CDček a všechno tohle, jo. Já ho teda mám docela fakt rád. Nebo měl jsem teda. Ale to je vážně zásah. Měla jsem ráda jeho upřímnost a to, jak vystupoval, jak se choval k lidem. A... To je úplně šok obrovský. Jako zemřela největší ikona jako republiky. Wow, tak to je síla, no. Měla jsem ho ráda, ráda jsem ho poslouchala, já myslím, že všechny generace, jako. To zemřelo mi mládí, no. Chodila jste třeba na koncerty? Určitě, chodila. Já myslím, že moje generace ho měla ráda. Myslím, že jsme ztratili moc, všichni jsme ho měli rádi. A budiš mu země lehká. Co byste mu zkázala tam nahoru? Aby se tam sešel se svými kamarády, aby to tam ještě rozjeli. Ať už netrpí, ať je mu dobře a ať je v pohodě. Že všechny svoje tady zabezpečil a teď už jde o to jenom, aby jemu bylo dobře. K něho vošla mamka, když jsem byla malá. To taková srdcovka pro naši rodinu. Traurig, ganz traurig. Schlimm. To je strašně smutné. No tak nevím, co by jsem k tomu měla říct, no. My jsme ho měli rádi, když jsme byli mladí. Zpívali jsme jejich písničky, jeho písničky. K сожалению, это очень великий певец. Нам он нравится. No, bohužel jsme se nikdy na jeho koncert nedostali, ale je to náš miláček, no, nebo byl. To byl můj idol jako dětský a měla jsem ho ráda, mám ráda jeho písničky. Dostali se mě. Na slavného rodáka vzpomínají v Plzni. Na budově historické radnice vlaje černý prapor a v přízemí je připravena kondolenční kniha. U ní je kolega František Niklas. Františku, kolik lidí už do ní napsalo svůj vzkaz? Klidný večer přeji tady na historické radnici vlaje už od ranních hodin černý prapor. Před budovou jsou vidět květiny, svíčky. No a tady uvnitř je připravena kondolenční kniha. Do ní Plzeňané od odpoledních hodin píší poslední vzkazy Karlu Gottovi a jeho rodině. Například jsem se dočetl, zpíval jste božsky nám a nyní zpíváte božsky všem andělům. Projevit soustrast sem zatím přišlo asi 300 lidí. V Plzni stále ještě stojí základní škola, kde se Karel Gott ještě co by jako malý chlapec učil číst a psát. Už nikdy po válce se ale s rodiči přestěhoval do Prahy. Karel Gott měl k Plzni stále vřelý vztah a Plzeň k němu v roce 2009 se stal čestným občanem města a letos od Plzně dostal k narozeninám typický dárek, soudek s 12-stupňovým pivem a vzkazem Plzeň mistrovi. Ta místnost s kondolenční knihou tu bude Plzeňanům k dispozici do dnešní 21. hodiny a ještě v průběhu celého zítřejšího dne. Klidný večer z Plzně. Velmi vážné zdravotní potíže se u Karla Gotta poprvé projevily před 4 lety. Zpočátku si veřejnost a fanoušci mysleli, že jde o problémy se srdcem. Pak se ukázalo, že má náš nejoblíbenější zpěvák rakovinu. Jsou to 4 roky, co fanoušky Karla Gotta vyděsila zpráva, že zpěváka zlobí srdíčko. Je tam taková diagnóza srdeční arytmie, ale samozřejmě, že profesor Pirk mě sdělil, ve vašem věku a ve vašem pracovním vytížení je dobré prostě to sledovat. Zpěvák užíval předepsané léky a vypadalo to, že všechno bude v pořádku. Fanoušky uklidnilo, když se Karel Gott objevil na podzim na narozeninové oslavě svého dlouholetého kamaráda Ládi Kerndla. Jenže tohle se ukázalo být na delší dobu jako poslední dobrá zpráva. Zhruba měsíc a půl na to se zpěvákovi udělalo špatně a následoval rychlý převoz do nemocnice. Navíc nikdo dlouhé hodiny k jeho zdravotnímu stavu nic neřekl. Spekulovalo se o operaci srdeční chlopně. Po celodenním mlčení přišla zpráva, že se jednalo o náhlou břišní příhodu.
Pozdější stanovení diagnózy všechny vyděsilo. Karel Gott má rakovinu mízních uzlin. Já teda osobně mu přeju, ať se strašně brzo uzdraví, protože chceme, aby ještě udělal spoustu koncertů. Aby bojoval, aby se nevzdal a všechno se dá zvládnout. A on dobře ví, co má robiť a má svou rodinu a kvůli své rodině podle mě to bude ještě dlouhé roky. Tenhle boj určitě vyhraješ. Bojuj, všichni tě držíme pěsti. Díky vám za všechny vzkazy s přáním brzkého uzdravení. Dodává mě to opravdu velkou sílu, odvahu s tím bojovat při docela náročné léčbě. Český slavík se projednou bude muset odehrát bez Karla Gotta. To si všichni mysleli, protože to, co se stalo, nečekal nikdo. Přijel zadním vchodem a nenápadně se vkradl do lóže. Pohublý, ale usměvavý. V průběhu náročného boje o život. V polovině března oznamuje, že nádor je pryč. Objevuje se na oslavě narozenin Jiřiny Bohdalové. Je to poprvé po náročné léčbě, co přijíždí mezi přátele. Děkuji za optání, fajn se mám. Až to bude vážné, ozvu se sám. Takhle zpěvák vtipkoval po tom, co začal po nemoci opět koncertovat. Jenže zdravotní problémy ho provázely stále. A kvůli oslabené imunitě si ho lékaři nechávali v nemocnici stále častěji. Letos v únoru se dokonce rozšířila zpráva, že zlatý slavík zemřel. Tento pak s humorem sobě vlastním komentoval na koncertu v Příbrami. Hned na začátku vám řeknu dobrou zprávu. Dneska jsem v dobré formě. Byla to zpráva opravdu tak věrohodná, taková zaručená, že jsem se opravdu bál a musel jsem se několikrát štípnout a zeptat se své ženy Ivanky, jestli opravdu žiju. Fanklub Karla Gotta eviduje na 2400 písní naspívaných legendárním slavíkem. Jsou mezi nimi skladby italské, anglické nebo maďarské. Celá řada z nich se stala hity. Sám Karel Gott se prý cítil jako posel dobrých zpráv. Právě tak se jmenoval i jeden z nich. Připomeňme si další, které vybral textař Michal Horáček, který s Karlem Gottem spolupracoval. Na mě tupě zíra po trezoru. Píseň Trezor je podle Michala Horáčka Gottovou pátou nejlepší skladbou. Popularitu si získala i mezi mladší generací díky filmu Pelíšky. Takže v té době to bylo docela současný, důrazný. A důrazných písniček s rychlejším, dynamičtějším pudorysem zase nikdy není tolik. Lady Carnival. Teď srdci chovám jen Lady Carnival. Je to taková píseň na festival. Ty bílý kamaše a tak se mi nelíbily už tenkrát a nelíbí se mi ani dnes. Ale prostě Karel Gott to nějak svou osobností celý převálcoval. O písni Lady Carnival se traduje, že vznikla během jedné noci. Posel dobrých zpráv. Řádce z nich byl i smích. Dobrých zpráv. To je přesně to, čím on vlastně chtěl být. A pro mnoho lidí v každém případě on vždycky byl, zůstal a myslím, že ještě dlouho bude tím poslem dobrých zpráv. Být stále mlád. A jindy se cítím jako omládlý, jako ten kluk před školním zábradlím. Oblíbená píseň Být stále mlád se přednedávnem dočkala i dalších verzí. V češtině si duet s Gottem střihnul Leoš Mareš. Původními autory je německá skupina Alphaville. Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Sepřít se jednou pro vždy kalendáři. Oči má sněhem zaváté. Oči má sněhem zaváté.
Největším hitem Karla Gotta je podle hudebníků píseň Oči má sněhem zaváté. Singlu se u nás i v cizině prodalo na 3 miliony kusů. Jde vůbec o nejprodávanější Gottovu píseň. To vůbec není prvoplánová písnička. To není taková ta popina. To je prostě něco krásného. A on to zpíval tenkrát tím svým jedinečným zvučným hlasem. Co z toho má, že žiju sám? Písně Karla Gotta zasáhly miliony lidí. Konec konců už několik generací vyrostlo na Včelce máje. Zpráva o smrti Karla Gotta zasáhla i naše západní sousedy. Měl tam spoustu fanoušků a také tam vydala řadu desek. V Berlíně je kolega Martin Kočárek. Martine, je v ulicích Berlína znát, že také Němci Karla Gotta milovali? Dobrý večer. Karel Gott byl tady v Německu minimálně podobně velkou hvězdou jako doma. Informace o jeho smrti přinášely snad všechna velká německá média. Televize zařazovaly speciální vysílání a tiskové agentury také uváděly, že utichl zlatý hlas z Prahy. Podle německé televize NTV navíc Němci Karla Gotta milovali, považovali ho za pěveckou legendu, a to především kvůli písničce O včelce máje, na které tady vyrůstaly generace dětí. Informace o smrti našeho nejvýznamnějšího zpěváka se tady v Německu vyhledávaly stejně tak intenzivně jako doma v Česku. Jak na jeho smrt reagovali lidé tady v Berlíně, si teď poslechněte. Měl hezký život, opravdu. S jeho písněmi jsem vyrůstal. S jeho písněmi jsem u prarodičů vyrůstal. Slyšel jsem to v rádiu. Je to smutné, dřív jsem ho opravdu rád poslouchal spolu s mými rodiči. Byl opravdu dobrý. Informace o smrti Karla Gotta pochopitelně přinášely i televize, různé zahraniční televize z našeho okolí, pak také různé zpravodajské weby o tom, jak to probíhalo a co všechno vlastně přinášely a zaznělo v jejich zpravodajství. Se podívejte v následující reportáži Martiny Nášelové. Trauer um Karel Gott, der Schlagersänger ist gestorben. Ну ещё одна печальная новость буквально несколько минут назад пришла из Чехии. Не стало любимца советской публики знаменитого чешского соловья Карла Готта. Er ist vor allem durch sein Biene Maja Lied bekannt geworden und der tschechische Schlagerstar hat erst vor 3 Wochen auf Facebook seine erneute Krebserkrankung bekannt gegeben. Vo veku 80 rokov zomrel fenomén československej hudobnej scény, vyše 40-násobný zlatý slávik Karel Gott. Sinatra z východu, sametový tenor, božský Karel nebo zlatý hlas z Prahy. To jsou jen některá označení legendárního zpěváka, která se objevují v zahraničních médiích. Karel Gott si získal srdce fanoušků po celém světě. Milovali ho Němci, kteří si ho nejčastěji spojují hlavně s písní O včelce máje. Právě o té píší přední německá média v souvislosti s českým zpěvákem nejčastěji. Deník Bild zdůrazňuje, že v Karlu Gottovi zemřel velký tenor. Také připomíná, že zpěvák za svůj život prodal přes 50 milionů nahrávek. Německá média vzpomínají také na jeho tvorbu pro děti, která od malička provázela i ty nejmenší. I americká média si všímají toho, že od 60. let Karel Gott vydal na 300 alb. Zprávou číslo jedna je smrt Karla Gotta i u našich slovenských sousedů. Podle slovenských médií odešel symbol československé hudby, věčný zlatý slavík. Vzpomínají na něj lidé i v ulicích slovenských měst. Jo, jo, velice luto. To mám nejlepší zpěvák. Pane Bože. Byla to legenda slovensko-české scény. Rodiče ho velmi rádi počúvajú, takže to tak přicházelo ku mně. Božský. Ako všetci volali, Kája. Rakouská média pak nejčastěji píší o tom, jak hity Karla Gotta spojovaly několik poválečných generací. Polská média zase mluví o tom, že navždy odešel nejslavnější český zpěvák. Martina Nášelová, Televize Nova. Karel Gott byl sběratelem slavíků. Českých nebo zlatých získal celkem 42. Žádnému jinému interpretovi se k tak vysokému počtu ocenění nepodařilo ani zdaleka přiblížit. Teď si připomeneme chvíle, které jsme mohli s Karlem Gottem téměř každý rok prožít při vyhlašování prestižní divácké ankety. Tak s tím jsem opravdu nepočítal. Nekonečný aplaus a věta, která se asi každému v souvislosti s děkovnou řečí Karla Gotta vybaví. Pokaždé, když přebíral další ze svých cenných trofejí, vyzařovala z něj pokora, skromnost, vděčnost a vtip.
je těžké vyjádřit své pocity a přitom se neopakovat. Já jsem svého prvního zlatého... Nechcete pomoct? Jsou sestry, přítelky a přítelkyně známý, jsou paní od pánů a blízkých mužů dámy. Sošku si na vyhlašování ankety Zlatý Slavík a posléze Český Slavík přebral celkem 42krát. Poprvé zvítězil v roce 1963. V roce 2004 si přišel pro platinového 30. Slavíka. Večer po 30. Já vím, že jsem tady často říkal, tak s tímhle jsem opravdu nepočítal. Leoš to má perfektně spočítaný, myslím, ale musím vám říct upřímně tentokrát a opravdu, že... že nikdy jsem s tím tak nepočítal jako letos, protože... Karel Gott. O 11 let později se dočkal speciálního diamantového slavíka. Tehdy statečně bojoval s rakovinou a do poslední chvíle nebylo jasné, zda mu zdravotní stav dovolí převzít si trofej ve Státní opeře osobně. Poslední ocenění si převzal v roce 2017 z rukou Lucie Bílé. Loni byla anketa zrušena. Ani tentokrát jsem s tak dobrým volebním výsledkem nepočítal. Dlouhá léta byl Karel Gott považován ženami za nepolapitelného. Po jeho boku se sice střídaly krásky, mezi kterými nechyběly tanečnice, herečky nebo pěvecké kolegyně, ale žádná ho nedostala před oltář. Své ano řekl až produkční Ivaně Macháčkové v roce 2008. Kterou z vás vzpomínám si víc, na kterou z vás netroufám si říct. Karel Gott obklopený faninkami, kolegyněmi, prostě neustále ve společnosti krásných žen. Ty k božskému Karlovi vždy neodmyslitelně patřili. Čas mě tak vám, váš smích i pláč, měl jsem rád a mám. Tak 70-80% našeho publika jsou ženy. A každá žena se dívá na toho zpěváka jinak. Jedna žena je velmi citlivá a představuje se ho jako absolutně člověka čistého, málem jako nějakého mnicha. To ale Karel Gott nikdy nebyl. Ženy měly rády jeho a on zase je. Páni a paní, vím, jak se ruší žál. Já tíhnu duší jen klejny karneval. Při natáčení klipu k Lady Karneval se Karel Gott potkal se svou první osudovou ženou, stanečnicí Antonií Zacpalovou, která se později stala matkou jeho první dcery Dominiky. A tohle je matka Gottovy druhé dcery, Iveta Kolářová, dáma, která se nikdy netajila tím, že měla pro zpěváka velkou slabost. Jezdila na jeho koncerty a do oka si prý padly při jedné autogramiádě. Později se narodila Lucie. Ty jsi pro mě ta pravá, a já tvůj muž. Když bylo líp, když bylo hůř, a stále stejně si zatím stojím. Ano, Ivana je ta nejosudovější Gottova žena. Bývalá zdravotní sestřička okouzlila zpěváka už v roce 1999 na předávání televizních cen. O 7 let později se jim narodila dcera Charlotte Ella. Krátce potom se několikanásobný Zlatý Slavík nechal slyšet, že by chtěl, aby se jeho rodina ještě rozšířila. Chtěl bych mít potomka ještě kluka. Ale to největší překvapení mělo teprve přijít. Přesně 7. ledna 2008 si Ivana vysloužila prvenství. Stala se úplně první manželkou Karla Gotta. Svět spatřil fotografie, o kterých si mnozí mysleli, že je nikdy neuvidí. Fotografie božského Karla ve svatebním obleku. Nebo za zvuku dětskýho smíchu. Svatba skutečně nebyla plánovaná, rozhodli jsme se úplně spontánně v Las Vegas.
žijeme stejně asi 6-7 let jako rodina, navíc vychováváme skoro dvouroční dcerku, takže vlastně to byla jenom otázka, kdy a jak. A v Las Vegas už jsem dlouho vyprávěl o mém vztahu k Las Vegas, kde jsem měl možnost 6 měsíců zpívat a ty zážitky, ta škola, kterou jsem tam dostal, najednou to na mě padlo, ta nostalgie, řekl jsem, tady, vezmeš si mě, a pak už to šlo, jak v Las Vegas to chodí velmi rychle. Takže to bylo velmi spontánní a navíc výlety, které jsme si potom dělali, jako například vrtulníkem do Grand Canyonu, to už byla vlastně taková ta svatební se. Takže jsem jaksi tento akt, který je normálně úřední, jsem tak trošku zromantizoval. To, že se idol ženských srdcí vzdal po 68 letech staromládenectví, překvapilo i zasáhlo především jeho faninky doma i v sousedním Německu, kde Gotta zbožňují. To je úžasný teda, jsem myslela, že počká na mě. Tomu nevěřím, ten už se ženil tolikrát, dneska ne. Karel, kdo se oženil, no tak tomu ze srdce přeju. To je přece úžasné, už bylo na čase. Přejmu, aby ta první svatba byla zároveň tou poslední. Dlouho budovaná image starého mládence dostala, jak se patří, na frak. A pár měsíců na to ji Karel Gott korunoval narozením dalšího potomka, další dcery, v pořadí čtvrté. Čas dál si běží svůj maraton, někdy se cítíš starší nežli on, kolik už let si jenom věčně ptáš a stále víš tak málo. Od svých holek dostal Karel před 5 lety k narozeninám také pěkné vyznání. Ve spolupráci s Michalem Davidem mu naspívali remake jeho vlastní písničky a přidali i videoklip. Jeho zpívající žena si v písničce dělá legraci z toho, jak dostala Karla před oltář. Toužil si víš a měl si velký cíl, než aby se s jednou ženou usadil. Svatbou sis nikdy nechtěl kazit styl, sňatkem sis však stáří zkrátil. Po Karlově boku stála Ivana až do jeho poslední chvil. Láska k fanouškům a otcovské rady pro dceru. O čem mluvil Karel Gott v posledním rozhovoru, se podívejte na webu TN.cz. My se teď ještě jednou podíváme na pražskou Bertramku, kde je stále kolega Petr Suchoň. Petře, máš nějaké nové informace, postřehy? Hezký večer, tak tady se nic nemění. Tady je stále plno. Jak byl Karel Gott na svých koncertech zvyklý, že bylo vyprodáno. A po celý den tady byly zastoupeny všechny generace. Od batolat v doprovodu maminek až po opravdové pamětníky. Možná i proto se dnes českým internetem jako blesk šířila zpráva a výzva. Česko zapal svíčku za Karla Gotta. Tak pokud se chcete přidat, rozhodně to udělejte. Ještě mám pro vás velmi důležitou a významnou pozvánku. Televize Nova mimořádně mění program a už dnes večer po televizních novinách si můžete užít speciál o Karlu Gottovi, kde mimo jiné zazní jeho největší hity a uvidíte také jeho slavné scénky z pořadu Televize Nova. Tak přeji pokud možno hezký večer a užijte si speciál o Karlu Gottovi. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněly písně líp. Dokument, který se dnes večer v premiéře dostává na televizní obrazovky, má být oslavou hudební kariéry mistra Karla Gotta a je jen dokladem toho, že ač on sám odešel, v písních jeho hlas zůstane na věky. Přepočítal jsem svoje dny a zjistil, že mých ještě pár zbývá. Přátelé a spolupracovníci zavzpomínali na nejlepší okamžiky po boku Karla Gotta. Já jsem vždycky měla hrozně ráda jeho smích. Karel, když se smál, tak to se opravdu smál. Smíchem nakazil a ono stačilo málo. Ten lidský přístup a ta dobrá nálada, i přesto, že tenkrát to bylo období, kdy mu evidentně nebylo moc dobře, tak mě opravdu jako oslovila. Když vzal do ruky mikrofon, fanoušci mu leželi u nohou. Gott tím svým hlasem do jistý míry prorazil takovou tu venkovskou záchodkovou krustu, která vlastně v té české popmusice tehdy byla. Dosud nezveřejněné vzpomínky na mistra můžete vidět už dnes hned po televizních novinách ve 20:20. Vy jste pro mě ty pravé, já váš táta. A Karlu Gottovi bude věnována také zítřejší speciální snídaně znovu, která začíná v 5:55. A i závěr dnešního speciálního vysílání televizních novin bude patřit Karlu Gottovi, přesněji duetu s jeho dcerou Charlottou.
Píseň Srdce nehasnou pro ně napsal Richard Krajčo. Mnozí brali jako rozloučení mistra s kariérou. Někdy se ví, co už chystá, a že se nedají stihnout všechna místa, ale je to dobrák altruista, vždyť mi dal tebe domov přístav. A v něm si ty, celý můj svět, laskavá náruč i zběsilý let, a kolem nás hudba, jedna z těch krás, kdy po zádech běhá nám mráz. Vždyť víš, srdce nehasnou, ale může se stát častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět, svítím ti dát. Co vystrhne mě proud, tak musíš plout, mít z vavřínu vor a na něm neusnout. Na všechny už cítím, jak sprintuje čas. Ještě než usnu, chci slyšet tvůj hlas. A zůstane věčných i těch pár chvil, kdy zpívala se všech svých sil. Že božík jak tvůj je tvůj jak kmen, stromy však dorostou, nezapomeň. Ale v korunách vedou tisíce tras. Na konci každé sejde se zas, vždyť víš, srdce nehasnou. Ale může se stát, tak častokrát, že začnu se bát, tak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět, svítím ti dát. Dnes. A stokrát chválím čas, kdy vcházím do tvých řas. I když